Jak nám tohle pomůže najít Tanga? Tak tímhle krmíš MK, když s ním nechceš mluvit? MK? A? No jistě, nevíš, o kom je řeč. Jednou to spěš a bude z tebe otřesný učitel. Čupatie, já že mám být něčím učitelem? Tak co jít hledat mistra? Víš moc dobře, že jediná cesta, jak najít démona, je promluvit si s místním Tudy. S místním Tudy, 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 Tudy. Tady jsi. On bydlí v noře. O, velký Tudy, démon zajal našeho mistra. Bojíme se o jeho zdraví. Neslyšel jsi o něm něco? Páni, zajímavé. A dál? Dobrá. A dál? Neříkej, díky ti za všechno. Tak co říkal, no? Démon, po kterém pátráme, je tamhle v zámku. Tohle jsi zjišťoval celou noc? Ne, to ne. Ten chlápek je bezva, fakt umí vyprávět. Tak co velikán jako ty dělá v mé části světa? Velikán? S tím se dá pracovat. Jsme na misi. Jedna zlá demonka se snaží zničit celý svět a my hledáme zbraň, co jí v tom zabrání. Asi u sebe nemáš prsten, co? S ohněm uvnitř. Ne? Dobrá, no stejně už bych měl. Ještě si trochu dej. Možná ještě jeden nášup. Ruce pryč mého mistra, démonko. Já jsem Su Wung Kung a ten mnich je pod mojí ochranou. Ochranou před kým? Krásnou královnou? Krále, mýho kámoše si kačaři nedáš. Já bych nikdy. Vážně? Tak k čemu všechny ty iluze? Dobře, fajn, fajn. Jsem démonka, stačí? Máš radost? Jen jsem chtěla být krásná královna, ale fajn, jsem démonka. Tedy něco si vyjasníme. Když mě sníš, věčnostím nezískáš. Ale jistě, že získá si velký měch Tchan Tchan Tchan. Říká nesmysly, to ta paprička. Tak naposled já nikoho jíst nebudu. Aha, tak my prostě půjdeme? Co? Nikam nepůjdete? Zůstanete se mnou navždy! Nebojte, mistře, já jsem obličí král! To ne, moje hůl!